Čau, já tě vítám u nového videa a dnes se podíváme na novou Midas Floris Lava. Easy go. Když se podíváme tady v lobby, tak už vidíme teď tady, že jdou hrát jenom skvady, což je zajímavý. A můžeme se vrhnout do hry. Takže jo, já tě vítám na autobuse. A mohli bychom padnout třeba Fencing Fields. Tam se mnou, tam se mnou asi týpci. Jo, označili si to je jeden. Jdeme. A já se vám ozvu, až dopadneme na zem. Tak jo, už jsme tady nad zemí. Jdou nám sem asi jenom týpek nebo dva týpci. To je v pohodě, si myslím. Jsou tady teda jenom legendární věci. A dává to smysl, že jo, jsou to je to Floris Lava takhle. What? Nám to líbí. Ok, nice. Vezmeme si grappler. To týpek, ale naštěstí. Ale to mě nestřílá. Nevím, jestli nám nevšiml, nebo nevím. Nevadí, už nám vybuchuje ta sopka. To dal omylem. Nevím, co to je. Je dohýloval. Jak můžeme vidět, tak ve Floris Lava nemáme omezené materiály na 500 a furt se nám přičítají. To je super a dává to trošku smysl, protože jinak by nemohli a to jo, můžeme prostě no. A já se vám ozvu třeba za chvíli. Jak jsem říkal, že se vám za chvíli ozvu, tak jsem našel vlastně jsem našel novou věc, kterou přidali v tomhle updateu dnešním. Víme, že je to tahle věc prostě. Zajímavý, ale já si vezmu ten grappler. Má neomezené použití.
našel, tak by se měly přetahovat i itemy, ano. Dají se tím přetahovat i itemy. OK, to dává celkem dobrý damage. Jako v pohodě. Ale tady už je láva. Já jdu za mým teammatem. Je, chtěl by to najít možná nějaké healy ještě. Okay. A láva se zvedá, láva se zvedá. Jsou bandáže, tak aspoň ty vezmu. Asi místo té nové zbraně. Tipsy? O nic. Já jsem se knocknul na full damage. A můj teammate jde tam. Tak to mě asi nezachrání. Bohužel, ale asi nedopadne dobře, no. Se mi zamrne láva a jsem mrtvý. No, nevadí. Jako... Bohužel nedalo se nic dělat, no. Ten tým jde tady, ale... Já to lívnu a my se uvidíme v lobby. Tak jo, už jsem v lobby a... Hodnotil bych to asi tak jako... Je to za mě dobrý event, akorát si musíte dávat pozor na týpky, no. Je to Battle Royale, akorát tam prostě stoupá láva, že jo. Ale za mě jinak dobrý event a my se uvidíme zase příště. Čau, čau!